to, že počete celkem také solidní. Osmý kusek. Jedné už jsme tady měli, za Kostičanů. O, ten Laďa, on ten Laďa. Je takový multikulturní, on už. Pravda, je doma je v Kostičích a je v té Moravské. Tak to bere, je široká. Tak jenom doufáme, že nám kluci budou psát takové počasí, jak nám psali týnčani s ruštělema, těma hromama.